Já vás všechny vítám u videa a u série, kterou jsem slíbil natáčet, a to by mělo být soukromí a bezpečnost na internetu pro lajky. A tady se rovnou díváme do stránky amiunique.org, což je stránka, která je zajímavá tím, že mi řekne o mojem prohlížeči, když tady kliknu na View my browser fingerprint, co všechno o něm lze zjistit. A tím bych chtěl začít. Já bych chtěl lidem říct, aby si uvědomili, jak až moc jsou na internetu trackovaní. A to si můžeme hezky tady ukázat na iDNESu, kdy v druhém prohlížeči mám nainstalovaný plugin, který se jmenuje Ghostray. Chvíli mu to trvá, protože je to až dost šílený a nehorázný, ale tady vidíte, že je tady podle Ghostry 16 trackerů. Je tady nějaký AdScale, DoubleClick, Facebook Connect, Gemius, Google Tag Manager, ty jsou prej povinný, Google Analytics a další. Jo, to znamená, že mě tady sleduje asi 5-6 služeb dohromady, protože Google tam byl třeba 3x, Facebook myslím jenom jednou, ale jenom tím, že jsem vstoupil na tuhle stránku, tak jsem zaznamenaný hned u 5 nebo 6 služeb, který se budou snažit mi na základě toho, jak se pohybuju na internetu, což dělá především Google Analytics, respektive dělá to Google, a Google Analytics si lidi vkládají do svých webů a pomocí Google Analytics vás Google jednoznačně identifikuje, protože vy, když se přihlásíte do Gmailu, tak dostanete od Google takzvanou cookie, která vás jednoznačně identifikuje, a vy, když si šaháte na Google servery, tak Google přesně ví, že jste to vy, podle toho, že jste se jednou přihlásili do Gmailu v tom prohlížeči. Protože pro Google Analytics já si nešahám na iDNES, ale šahám si na servery Google. Takže já jsem si teď šáhl na asi 10 nebo 8 jiných serverů, nevím, jak to mají udělaný, to bych musel zanalyzovat kód té stránky, ale to tady nejde. Já vám jenom chci ukázat, jak až moc jste identifikovatelný a sledovaný na internetu, jak se pohybujete, co děláte, proč se to děje. Tady zatím doběhlo amiunique.org. Jestli jsem unikátní? Ano, jsem unikátní, což znamená, že jsem jednoznačně identifikovatelný. Je to jako otisk prstů. Můj prohlížeč zanechává otisk podle svého nastavení, podle mýho jazyka, který mám nastavený, podle třeba toho, jestli přijímá zabalené stránky, podle Do Not Track, jestli používám, nepoužívám. Jo. Na základě téhle matice, respektive téhle key value, může můj browser být identifikovaný 100% mezi milionem dalších browserů, jestli se nepletu, co tam psali. Jo? Takže já jako David Straits jsem viditelný naprosto přesně. Zkoušel jsem to i z telefonu, úplně to samý, jsem zase úplně přesně identifikovatelný, protože mám nějaký Pocophone, který v České republice úplně moc lidí nemá, mám to nějak nastavený. Browser, myslím, posílá i stav baterky a kolikrát byl nabitej, to nevím, to bych možná kecal, ale prostě posílá o sobě spoustu dat a na základě těch dat i polohy a toho, jak se pohybuju, to bude dělat Google, jsem naprosto přesně identifikovaný. A pak služby, respektive servery jako iDNES odesílají moje přístupy na iDNES, na to mě právě pobavilo, to bych vám chtěl ukázat. Na televizi Seznam jsem přišel jen tak omylem. Nikdy jsem tady předtím nebyl, ale protože mám Ghostry, tak jsem viděl 12 trackerů a je tam Facebook, ale Google AdWords a Google Analytics, čili televize Seznam posílá a používá Google AdWords k tomu asi, aby na sebe dělali reklamu na Google, což je docela zábavný, že Seznam dělá na sebe reklamu na Google, je vidět, že ta firma jde asi správným směrem. A tohle je fakt takový jenom rychlý úvodní video o tom, co o vás takzvaný internet, respektive Google, Facebook, o spoustě i Microsoft a firmy jako Avast, o kterém klidně natočím video, protože to zjednodušeně Avast není antivirus, ale virus.
Stejně jako Google vám vidí až na záchod, tak Avast, pokud máte nainstalovaný, je svým způsobem ještě horší než Google. Pokud je něco zadarmo, produktem jste vy na internetu. Kromě open source softwaru, tam to funguje trošku jinak. Ten není zadarmo, open source neznamená zadarmo. Open source znamená otevřený kódy a to je něco úplně jiného. A proto bych chtěl všem lidem říct, abyste si začali uvědomovat, že u těchto služeb oni to nemají jinak, jak jinak monetizovat, než tak, že prodávají vás. Jo. Já mám taky Gmail, taky mám Facebook účet. Těžko se tomu dá vyhnout, ale první věc je o tom vědět. Potom si můžete rozhodovat, co dál. To, že je vám jedno, jestli vás někdo sleduje nebo nesleduje, to vám může být jedno ještě teď, ale až přijde další jiná vláda, jako v Číně, tak půjdete po ulici a na displejích na natáčení z kamer, kde se pohybujete po ulici, o vás pojedou data, kam chodíte do práce, kdy jste naposledy kupovali plinky svému dítěti, na kterém e-shopu, jak máte velkou nohu a podobně, protože všechny tyhle data jste někam zadávali a všechny tyhle data jsou sbíraný a odesílaný do klastru, kde se vyhodnocujou a dějou se s nima zajímavé věci, takže uvědomte si, že jste neustále sledovaný, jak se pohybujete, že sice mám i adbloky, mám tady nějakého privacy badgera, který by měl mě chránit před trackováním, ale stejně jsem přihlášený do Google a stejně si na tu Google službu šáhnu a to by chtělo další povídání a větší analýzu, jak se těmhle věcem vyhnout. Já vás všechny zdravím a budu rád, když mi třeba napíšete, co si o tomhle myslíte. Díky.